Máme před sebou velký úkol, jednu část z Beethovenovy pastorální symfonie. Beethoven má 9 symfonií, každá z nich představuje nějakou revoluci. A ta šestá, tu, že jde o programní hudbu. Program v hudbě znamená, že ta skladba vyjadřuje něco nehudebního, nějaký příběh, nějaký obraz. A v tomto případě je to scéna u potoka. No tak, bude to přírodní obrázek. Co od něho asi budeme čekat? No hlavně ten potok, že jo? Jak zní v Beethovenovi potůček? Nějaké vlnky měli bychom tam? Určitě to šplouchá, ale také je to krásný hudební motiv. Jenom, pane dirigente, já ho tak trošku slyším na tři, jakoby raz, dva, tři, raz, dva, tři, ale vy ukazujete něco jiného. Jak to je? Velký je tutky, protože jinak ta hudba by nám rozpadla, kdybychom to rozdělili. To znamená, že ta hudba je současně na tři a současně na čtyři. Ano, správně. A máme tu ještě jeden takový trik od Beethovena, on svěřil ty vlnky hlavně violončelům a ty mají takové gumové špuntíky na strunách a tomu se říká sordína, takže ten zvuk je takový jemnější. Tak, měli bychom potok. Potom tu máme takovou melodii, kterou jakoby necítíme celou, neslyšíme, ale jakoby k nám přicházely jenom její úryvky, dejme tomu přes listy stromů. Ta melodie zní takto. Hudba zní tak útržkovitě, děravě, ale když se spojí ten potůček s tou melodií, najednou pochopíme, co Beethoven chtěl naznačit. Asi chtěl naznačit, že v přírodě u potůčků je dobře, že je tam klid, ale patří tam také lidé, nejenom příroda. No a ti lidé mají city, jsou tam navazovány různé vztahy, pradleny u potoka bývají častým jevem a tak hledáme v hudbě nějaký projev citu. Ten se nejlépe vyjadřuje melodií a jedna je taková výrazná, připomeňte nám, pane dirigente. Ta melodie je tak výrazná, tak silná, mě připadá, že by klidně mohla být součástí nějakého muzikálu. Jo? Já jsem si ji dokonce i otextoval s dovolením, třeba takto. O, jak jsi krásná, lásko má, jak jsi krásná, lásko má. To by šlo, ne? To by šlo do nějakého muzikálu. Vy jste taky pár dirigoval muzikálu. Kéž by ve všech moderních muzikálech byly takovéhle melodie. Tak, a potom tu máme ještě jednu věc. Tato věta je poměrně dlouhá, čeká na vás posluchače, to celá posluchačský výkon, a proto ona nemůže být celá v jedné tónině. To bychom umdlévali. A tak Beethoven občas tu tóninu změní a je strašně zajímavé si to poslechnout, v jakou chvíli to udělá a jak výrazná ta změna je. On tam v jednom místě moduluje z F-dur do G-dur, což se zdá být, že je hned vedle sebe, ale v hudbě to tak není, to jsou naopak velice vzdálené tóniny. A poslechněte, jak šikovně a jak překvapivě změní Beethoven tu tóninu. Jsme tam.
No a nakonec čekáme něco, co v té hudbě nemohlo chybět, totiž fauna. Teď potěším zejména ornitology, protože ty se budou jistě v tomto terénu orientovat. Máme tam tři ptáčky a ten toho prvního svěřil Beethoven flétně. Ornitologové mohou hádat, já myslím, že by to mohl být i kanár, ale co by dělal ve střední Evropě, že ne, je to slavík. A slavík ten je velmi uznáván jako velmi invenční ptáček, ale má trošku problémy s formou, takže někdy zpívá páté přes deváté, ale určitě to je jaksi ceněný příspěvek do přírody středoevropské. Pak tam máme druhého ptáčka. Co do výběru tónu je to trošku chudší, je to jeden jediný tón, ale zase tento ptáček je výrazný rytmik. Je to křepelka, to zpívá pět peněz, že ano. No a potom tu máme třetího ptáčka, který je velmi jaksi výrazný, ale za celý život nevymyslel nic jiného než toto. Zase se ovšem okamžitě pozná. Všichni tyto tři ptáčkové jsou velmi muzikální, protože zatímco v přírodě zpívají jeden přes druhého, tady jsou velmi ukáznění a takhle krásně jim to ladí dohromady. Ale tohle se dočkáme až nakonec, předtím nás čeká krásný proud potoka uprostřed přírody, která je nám tak blízká. Beethoven, scéna u potoka z 6. symfonie.